Dalšího videa na kanálu Autofakt s tady a další díl ze série Další speciality. Dneska je pátek, jsme pojedli něco dobrýho a tady jedou první kamiony. Thank you.
Thank you.
stan. Jo, když to byl poslední kamion, to bude konec tohohle videa. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo napište nějaký hezký komentář. A já s vámi loučím a u dalšího videa zase čau. A tamhle ještě jede motorka. Ciao.